Týmo support nejlepší čem, vole, vůbec tomu nerozumíš. To je bomba, to tam včera hrála, šlo mu to. No, jasně. Že bomba má skin, no. Čiličky. Jo, jo, vole, Bimo, prý, tady máš celý úl, vole. To bude zábava. Neumím toho novou ročnu. Víte, že to neumíš, Vexi, nemusíš nám to říkat. My s tím počítáme. To bude třeba Ečko, ať je to aspoň trochu zábava. Já říkal, že takový já ještě. Pičo. Nutíš už. Hej, ty už mě neser dneska, vole. Tak čo mám plný zuby, vole. Děkuju. Ale já na ten top nemůžu, já jdu na draka, jo? Hrozně pany. Se svině, vole, to víš, že jdu. Tak ho na hladu, prosím. Já už ho dám. Já vyutím Caitlynu. Pojďte, pojďte, pojďte. Voli běde, tam někam dolů, jo? No, mě se to úplně nejchytřejší nápad, ale. Aha, ale oni mají strašně velký damage, co to je? Oni mají CC hlavně. Volibear vám tam jde. A vyhrál jsem to. Ty vole. Nice. Kdo to vyhrál, nice? Nic nepomůžu. Ta Caitlyna, co to je za damage? Je to kokočina. Jo, aha, takže to dvojitý Bčko s pasivkou, jo, od toho, tak to funguje vlastně jak Varmok, aha. Dobrý, takže další Garen. To minion, to velkýho. Jasně, to je asi nejlepší, co umíš, ty blbečku. Tu... Já se nemůžu moc to. On to vyšlápne tu mní houbu. Deše nemůžu si počít, teda Vex může si počít Redko. Ale myslím, to je jedno. Protože vole, nemám blíčko, protože máme na sufe. A nemám vole toho. Víc jsem hajzal jednou za celou dobu. Nejenom, že víš, oni málo hoře. Připadá mi, že tady je málo jako věcí, kvůli kterým oni hoře. Tyba, ty jsi ho snipnul, ty vole. To jsem ho snipnul jak nic, využil jsem úplně všechno. Viděl jsem to tvoje kvěčko, no. No, přesně tak. Já jsem říkal. Úplný blbosti. No, jsem měl stejný největší damage ze hry. Já jsem měl druhou největší naším tým. Já si to pustím. Jsem zapomněl, že to pouštím. Já to nejsem zvyklý, jo. Týmo support nejlepší čem, vole, vůbec tomu nerozumíš. To je bomba, to tam včera hrála, šlo mu to. No, jasně. Že bomba má skin, no. Čiličky. Jo, jo, vole, Bimo, prý, tady máš celý úl, vole. To bude zábava. Neumím toho novou ročnu. Víte, že to neumíš, Vexi, nemusíš nám to říkat. My s tím počítáme. Ty jsi nás tady jako odposlouchával, Vašo, ne? Jako, že všechno slyšel? No. Nás odposlouchával, vole. Neříkala ti maminka, že se to nedělá. Ty jsi to zavali poslouchat. Já jsem si dělal svoje věci, vole. Jo, takže jsi hodil na sousedku. Přesně to jsem dělal. Já si dám bariéru. My víme, to je jasný. Já to poznám, ne? Veš Luxku? Nehraju, já jsem si ji zkusil prostě. Ne. Proč ne? Pře. To není main, já ji nesnáším totálně. Já můžu trefovat Ečka. Počkej. Luxky Ečka jsou hrozně těžký. Ečka nebo Kvečka? Ečka. Kvěčko trefím úplně bez problému. To dává smysl, když Ečko je jednodušší, no? No, tak já to mám naopak, no. To máme hrozně otravný kombo. Lux týmo.
Já nevím, jak kdybych viděl Lux Teamo, tak já to lívnu, vole. Ne, preč, vole. Tak udělám přesně to, co jsi udělal ty odpoledne, vole. Kamo, tak ty vole, Darius, vole, ani nevím kde. Ten tým to nešlo, vole. I to, co měli za tým, vole, to byl tým plnej to planeru, vole. To bylo třeba Ečko, ať je to aspoň trochu zábav. Já říkal, že takové já ještě. Pičo. Tíš už. Jo, ty už mě neser dneska, vole. Tak čo mám plný zuby, vole. Děkuju. Pak Leono. Pozor. Dobrý. Tak ne. To je strategie, abych že jo prostě měl broken. Vidíš? To bylo strategie jak sviň. To je strategie jak prase, já to mám spočítané. Přijde jungler, vole, to píč. No nepřijde, protože se mě... Jo, já jsem... Víc poťáků, ať si koupím. Už mám jenom 4. Ty vole. Aha! Tak je to mě. Mě. No ty vole. No, tě má. On mě hitnul mezi... No to se nemůže. Počkej, on když hitne miňáče, tak to zatrnuje i mě. No Ečko protne všechny. Ale už šampion nebere první. Jo, aha. Kamu ty jsi jí hrál a ty to nevíš? Nevím, vole, jsem tu Leonu hrál po druhý, po třetí, že jo? To mi dává úplný hovno, ale. Kdo mám vědět, co to dělá, vole. Dobrá kokotina. Ty tam, ale ten volibír dělá, on flákne miňáče a flákne do dalších pěti, vole. Jo, to je jeho pasivka. Jasně. To nevíš, vole. Ne, jak vidíš. Jsi pepej. A pak to můžeš nevědět, fakt, jo. Ne, ona to má range, to určitě. A musíme počkat na já můj Leandry. Já počnu klidně a dám kvéčko a ty mi musíš bránit. Pokusím se. A musíš se trefit tím kvéčkem. Třeba teď? Jo. Vy máš to? Mám dár hele další. Ale možná i zabiju ještě, kum. Máš tan? Jo, a nemám manu. Dobře. Budeme ještě nejlepší. Těžké auto atak, ty vole. Tak, už máme oba 2-2, teď to bude hodně velká zábava pro ně. Nechoď sem. Se koupím to, už mám lost chapter. Ale když je třeba na sus u té věže, tak ten jungler úplně je nepotřebný. Že to je to nejlepší, když to má napušovaný a je u věže. Slyšel, Vexy seš nepotřebnej. Jo, on je Vex v jungle, aha. To zapomněl, on tady nemluví právě, tak já jsem zapomněl. Tečem tohle. Myslím, že jsi tím Vexy. Tady máme miniony, kurva. Tak my jsme hrozně otravný kombo, ale... Já mám kombo, za 45 ale... sekund ultimátku, jo? No. Aha. Vy tu už máš ultinu, já to je fajn. Já jsem teď mám za 37 sekund. Já jsem teď hitl level 5, teda. Na světě je temnoty až dost. Počkat, já možná flashnu znovu. Vy jako. A ho hitnu. Máš? Mrtvej je. Nice. Tady byl. Jako, můžeme je zkusit, já mám pořád exhaust. Chytej s tou Caitlynou. Tak ne, sedno to. Nechytej, vole. Když to nechceš. Tak. Sakra, to jsem nechtěl. Celkem bolelo. Ty vole, by se malem chytlo znovu. Potřebuji, on je na Dar Harvest. Já jsem chytil normální ping. Kam už jíte, že se s váma už můžu povídat? Ano. Ahoj. Vole, to bylo to nejlepší. Slyšíme, Vexy, vítej. Ahoj, se máte kamoši. Tak jsem zjistil, že to je strašná pičovina, že ono to má ten clear úplně na hovno a přitom strašně broken, no. No to mě mám prdele stovku. To jsem nechtěl. Stovku je rozmrdám. Já potřebuji stůl. Pojď, panu. Nice. Nemáš zač.
Je mi draka? Jo, on je toho nabídu, těším. Těším se mi. 40 goldů, mám Leandry a ten bot bude tak hrozně otravnej, že to nebude možné. Tento pen asi můžeš stáhnout. Jenom 10 goldů, jo, aha. Já ti možná pomůžu ultimátko maximálně. Oni mají heal. To je nemyslí, že to úplně zabije, jak se. Ale nice. No mě jde o tohle, že jo. Nejde o to, jestli já to zabiju. Nemám se žele za tu pomoc. 1, 2, 3, 4. Musím uznat, že ten legging si vyplatil. Jo. Gogo, Yogo, Dave. G, Yogo, Dave. Zkuste je zabít, ale. Oni by šli zabít, oni se jsou vůbec silní. Ty tam jsou tam jen ti dva. Ty to zkus vyhřat. Zkus si... Lákám Veigara. Au. Zde moc brzo. Dolákal jsem. Hello? Dobrý, ten drahý zase nebyl jako tam. Tak jakože... Co to je žitej? Beru ti, beru mu ty píčo. Jdu pro boty. Mám horší farmu. No ale tak, může ti stačit, že ti nechávám tohle, vole. Já to potřebuji. Kvém, vole, přesta. Vaše ne všechno může být tvoje. Ale pamatuj si to, jo, jak jsem ti nechával skoro celou tuhle. Plusajdu. Pamatuj si to, jo. Prostě už pamatuju to. Nevím jak ty, ale já jo. Když budu hlát na zase, taky budeš nechávat. Jo, proč to nešli? Já vím proč ne. Tady jsou houby. No ale tady je. Tady jsou houby. Já můžu všude. Nikdo se tě to neprosí. To je ten Olaf, teda tenhle vole, tenhle šulin. Má strašně silný gengy. Tu tam, tu tam, tu tam. Ty to odchytit, ty ty klony. Aha, ty tam seš už. Aha. Ať mě nevidí. Ať mě nevidí. No, ale strašný, ty ve, teď jsem si toho všimnul. To svině. Podávaj dost, no. Ale pomoc! Aha! Tak ty jdeš až tam, ty vole! Čekáš, že jako se kutneš jeden kill a jako to mám. Možná rád, že ta Caitlyna má vizi tady. Má vizi všude, všiml jsem si. Tak mě snipenul, vole, přes půl mapy. Ale já na ten top nemůžu, já jdu na draka, jo? Hrozně pany. Co je svině, vole, to víš, že jdu. Tak na hladu, prosím. Já už ho dám. Já vyhutím Caitlynu. Pojďte, pojďte, pojďte! Voli bědra, tam někam dolů, jo? No, mě se to úplně nechtřejší nápad, ale. Aha, ale oni mají strašně velký damage, co to je? Oni mají CC, hlavně. Voli běr vám tam jde. A vyhrál jsem to. Ty vole. Nice. Ty jsi to vyhrál, nice. Nic nepomůžu. Ta Caitlyna, co to je za damage? Je to kokočina. Blbost. No nenechám se, ne, asi. Na ně, ne, tady někde. To víš, že ano, on je tu ještě Diego. Takže. Tohle jsi sem. Mám se, ne. To je Volibir, aha, stáhni to. Jako podle mě stejně nezabijem. Kdo říká, že ne? Dobrý? Stáhneme si ty, stáhneme prostě navzájem. Jsem mu stalo, ty pičo. Ne. Upadl mu, upadlý bota. A to ten Veigar je tam furt prostě mě sere. Koči mám level 11, konečně to můžu házet i dál. Veigara zabiju, nevím. Počkej, já se tady, jo hele, někdo tam čápu. On si ještě mi vykolnul, on mu tady prostě sedí. Počkej. Dej nic netušit, bejti, bejti, bejti. Ty vole, tak to nejhorší, co jsem zahrál asi. To je dobrý, Jarko, ty vole. Ty čekal, než se rekolne, ne ten člen, a on se prostě nerekolne. Týmo těžký čemp,
Tak stoupnu si teď sem a počkám zase na něj. No to prostě zase smajtne. No to máš dobrý. Jako jsem Rabadon, a víš, že tu flashnou. To hezky hoří. Ach to ne, tu Caitlynu jako to vůbec, brácho, co to je, do prdele. Caitlyn není tak bro, no, to je možná tím, že já dávám blindness. Halo? To i to bylo. To je taky prý, jako co to je, vole. Pičus. Ale tak když mě pak bugujou minioni. Jaké no. Chtělo by to tu taverku. Tak pojď. Jo, aha, takže to dvojitý Bčko s pasivkou, jo, od toho, tak to funguje vlastně jak varmok, aha. Dobrý, takže další Garen. To minion, to velkýho. Jasně, to je asi nejlepší, co umíš, ty blbečko. Tu... Já se nemůžu moc to. On to vyšlápne tu mojí houbu. Dešo nemůžu si počít, teda Vex můžu si počít Redko. Ale vím si, to jedno. Super, takhle, nemám blučko, lidé, máme na sufe. A nemám, vole, toho. Víc jsem ho vzal jednou za celou dobu. Nejenom, že víš, oni málo hoře. Připadá mi, že tady málo jako víc, věcí, kvůli kterým oni hoře. Poškození. Ale je tam houba, to je důležitý. A tam asi už nikdo nešlápne. Já nám připravím pole bitvy, vole, nejdám další. Bitevní pole, dobra. Blindness, tak. Měž ještě vedle. Tak. Super no, tak je, to je sač. Mě hořej. Já nemůžu prostě engagenout ten... Dobrý, ale dotiká. Ten Veigar dotiká. Já uhořím, neuhořím. Já jsem dotíkal Veigara. Musíš sám. Veigar tam ještě přehled máš. To nebylo moc za, jako Erko. Aha. Já jsem chtěl tu Caitlyn právě, ne tu. Já jsem tam, vole, poslal jedno kvečko do Veigara a ten tam někde uhořel vzadu. Aha, já klikám na flash a ho nemám. Ale... Dobrý, no, nemáš flash, no. Já mám za 15 sekund až. To jsme viděli, to jsme zjistili. To se zjistil teď, vole. A pomohl jsem ti, ne? Aha, tam na tom jdu. Pojď. To nutečka. Nechci ty jít třeba tady k nám na mid? Ne. Pošel tam jednu lineu? Potřebuji 400, potřebuji kill jeden na pěkně. Já musím jít back, Vašona. Jdu to tady, já musím jít back, Vašona. Ty krávo. Drž hubu, vždyť jdu, vole. Nebuď špatný, něco dělej, vole. Jo, tak jo, když mi dají stun, čo? Tam je ohrát. Jak spadnul. Drž hubu, prosím tě, vole. Vždyťko spíčná, vole. Vůkou, vole, v prdeli. Tebe, ty zosnipnul, ty vole. No, to jsem osnipnul jak nic, využil jsem úplně všechno. Viděl jsem to tvoje kvečko, no. No, přesně tak. Já jsem říkal. V plný blbosti. To je no, ale hnedka ten první. No jasně, že tu jde, prostě buzena debilní, ty vole. Nice. Já mám draka easy. No tak chod, že já jsem to smite. Ty vole, on to nevyšláp. Já jsem to smitenu, toho zbude jedno na tě a ty jsi to vyšlal, že jo, toho bo. To je ten čempy tak funny. Když jste se ptali, kde mám killy, tak moje killy jsou vlastně moje asisty. Já jsem support, takže já je nepotřebuju. Ale někdo tam to asi vyšláp. Caitlynka. Hodně HP máš. No ale já to vždycky odseru za vás, víš?
ale já jsem... Hle, ty zabiješ tu hubu. Jo, ani nemusím houbu. Takže moje R-ko pomohlo. Jo. Neskončováno. Co, prosím? No, skvělý, vole. Já moc neudělám, protože já nemám damage, protože mám itemy, protože nemám killy, že jo? Tak je musíš mít, ale. Jo, to se chci říkat, když já, když nejseš ten, když nejseš jungler, který tím každý kill vyžere. Já nepokazuju na tebe teďka, já pokazuju na tvý jungle. Já vím, jaký to je, když ti všichni beru kill v jungle, to řekne. No. Morala, morala. Já si je všem ostatním nechávám, no, to je to problém. Prohráváme docela na push, což je blbé, protože mám pushing. Máme pushing. No, já nemám damage, lol. Já taky ne. Já jsem ji škrábal. To tak viděl, no, já to netrpím. Má blind. Vidíš tu, vidíš tu můj damage? Jo. On si nás umí, já to prcám! Já to nevidím. Hej, my mu bereme oba dva, ty vole. No jasně, že ne. Mně dochází mana. Mně ještě ne, ale vole. Já nemám naučko. To není možný. Nekřiv. Dobrý, nám se stíne, vole, ten inhibitor. Já nemám damage, chod. Já sice rabadon, ale nic jim neberu. No to prostě nesíne ten... Ty máš, Arka, jedinou šanci, no. Ale to stejně nezvládne sama asi. Nedá, no, sama ne. No i když, jako vždycky. Vy jeho a tak si. On to endí, no. Pofiděli jste Caitlyn, no, nejvíc. No, ta Caitlyn je vyloženě největší už ze součástí. Ne, není. Jsem jí od té doby, co mě zabala, jsem jí neviděl udělat jako nic. Fakt nic. Nic dělala nic. No, jsem jí stejně největší damage ze hry. Já jsem měl druhou největší naším. Gaming.